Nikyho rodina a projekce pro školy, to je projekt, který vznikl tak trochu z vaší iniciativy. Kde vznikl ten nápad? Ano, ten nápad vznikl, když jsme se sešli s panem režisérem Mináčem u mě v kanceláři ve sněmovně a říkali jsme si, co můžeme udělat, aby ten film vidělo co nejvíc lidí. No a tak jsme chvíli přemýšleli a nevím, jestli to byl první on nebo první já, kdo s tím přišel. Nicméně pak jsme se vydali za ministrem školství a projekt je na světě. O co přesně v tom projektu jde? Jak by se ten projekt dal charakterizovat? Ona to není jenom pár projekcí. Tak není to jenom věc taková, že by šli studenti a žáci do kina a podívali se na pěkný film. Říkáme tomu vzdělávací projekt, který má vysvětlit žákům a studentům to, co se odehrávalo v naší zemi během druhé světové války, kdy zejména židovské rodiny, židovské děti byly ohroženy a museli buď to najít záchrance, anebo skončili v koncentračních táborech a zemřeli. A teď tím chceme vysvětlit, že i v tom je síla toho vzdělávacího projektu, že i ve složité době, která může nastat, je vždycky prostor pro to, aby člověk konal v tu chvíli to, co udělat může a pomohl lidem, kteří to potřebují. Myslím, že tohle to zrovna v dnešní době je moc silné téma. Potřebujeme, aby co nejvíc lidí se tohoto tématu ujalo. Tohle zajímavé poselství jste se vlastně rozhodla podpořit i ve vašem domovském kraji na Vysočině. Řekla jsem si, že bych chtěla rozhýbat trošku to, aby skutečně školy se do toho projektu zapojily, takže jsem vyzkoušela sílu toho filmu, jak působí na mladé lidi. Měli jsme promítání v Pelhřimově, ve Žďáru nad Sázavou, v Jindřichově, Hradci, v Jihlavě, ještě budou další následovat a chceme. A otestovali jsme si, že to je mimořádně silný dokument, který opravdu ty děti a studenty a mladé lidi vyzývá k tomu, aby nebyli lhostejní, aby se podívali kolem sebe, aby zjistili, že někdo vedle nich se nemá tak dobře jako oni a že v tu chvíli naleznou prostor, jak mu pomoct. Je to úžasně silný dokument a ta reakce mladých lidí je tak povzbudivá, že vůbec nemám problém s tím, že ta nová generace, která přijde, je horší než jsme my. To se mi moc líbí, bylo to určitě zajímavý, co se týče těch pana Vítna, jak zachránil všechny ty děti a moc se mi to líbilo. Ten film se mi líbil, určitě to bylo zajímavý. Líbilo se mi, jak vlastně inspiroval ty ostatní prostě lidi, jak pomáhali a vlastně bylo hezký, jak se setkal s těma dětma, který zachránil. Bylo to jako hodně dobrý, jako já jsem si z toho odnesl nějaký prostě ty poznatky z toho jeho života a určitě je to rada do života, jak se pomáhat těm lidem. Vy sama, jaký máte pocit z toho filmu a vůbec pocit, když vidíte, že možná právě ta generace X, jak se říká, když opouští kino, tak do kina přichází bezstarostně a z kina odchází přeci jen trochu jinak, plná emocí. Je to přesně tak, že ty emoce opanují každou bytost, která ten film uvidí, pak je jenom otázka, až ty emoce odplavou, zda v něm zůstala ta touha, to poselství. Myslím si, že ano. Já sama jsem byla nesmírně dojatá, když jsem ten film viděla poprvé. Pak jsem si říkala po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, už jsem taková připravená na to, co uvidím, už ta moje reakce nebude tak silná a byla po každé stejně silná, protože to je scéna mimořádný snímek. Takže jsem ráda, že ty děti odcházejí z těch kin změněné, mají téma, nad kterým dosud nepřemýšleli. A reakci, kdy například jsem dostala 60 dopisů z jedné školy dětí, které okamžitě hned po zhlédnutí toho filmu začaly psát, co v nich ten film udělal, co v nich probudil, jak přemýšlejí nad tím poselstvím toho jednoho člověka, který se ujal tak těžkého úkolu a zachránil téměř 700 dětí během války, tak to je nesmírné povzbuzení.